Kačínský park skrývá mnohá zajímavá místa. Jedním z nich je Platanový mostek. Jediná zde v parku dochovaná stavba ještě z dob Jana Rudolfa Chodka. Nalezneme ho asi kilometr západně od budovy zámku. Název Platanový mostek je odvozen od tří, původně ale čtyř platanů, vysazených v jeho blízkosti. Kamenný mostek byl vytvořen podle návrhu Johana Filipa Jendla, jenž je rovněž autorem nejzdobnějších prvků této drobné mostní stavby. Čtveřice litinových delfínů a 16 arabesek, které jsou vsazeny do jednotlivých dřevěných polí. Delfíny na zábradlí mostu dnes již nenajdete, můžete je však vidět v zámecké expozici. V roce 1816 měl pražský sochař Schumann udělat podle Jendlových návrhů model delfína a arabesky. Oba dřevěné modely se skládaly ze dvou dutých půlek a měly posloužit jako předloha pro kovové odlitky. 40 dubových dřevořezeb nakonec vytvořil kolínský sochař Václav Čejka. Zakázku na zhotovení litinové výzdoby Platanového mostku získala hořovická slévárna, která v květnu roku 1819 požadovala za 3 delfíny a 16 arabesek celkem 327 zlatých a 5 krejcarů. O 2 měsíce později ředitelství slévárny požadovanou cenu navýšilo na 346 zlatých a 40 krejcarů. Tu však objednavatel Jan Rudolf Chodek odmítl a důrazně vedení slévárny informoval, že za odlitky zaplatí předem sjednanou sumu. I přes tyto problémy s dodávkou litinových ozdob lze usuzovat, že Platanový mostek byl dokončen do konce roku 1819. Tuto historickou stavbu můžete vidět i ve francouzské komedii Návštěvníci z roku 2016. Při návštěvách parku tyto stavby připomínají historii zdob rodu Chodků, kteří těmito místy rádi procházeli.